Čus, já jsem Švrejka a ještě před začátkem bych vás chtěl upozornit na to, že sice už o tom asi jako víte, když už je to třetí díl, ale je to prostě zase reupload lidi, je to reupload zase z léta, takže samozřejmě pokud se vám bylo tohoto videjko líbit, už to like a jo, ještě jedno videjko a máme tady konečně další díl, který je už teda budu jako normálně natáčet, takže už to nebude reupload, takže ještě dneska večer. A zítra bude nový díl, který už konečně nebude reupload. Tak se určitě na to těšte. Čus, já jsem Šuvrejka a dneska jsem Šuvrejko zase z PlayStation VRka, zase z Ironmana ve VRku. Doufám, že jste se těšili na další díl, protože tyjo, já jsem se na to těšil jak super. Doufám, že jste se těšili na další díl, protože tenhle ten díl bude takovej o tom, že konečně dostaneme nový hračičky, ve kterých se budeme moci prostě do nich ponořit, protože budeme moct konečně střílet z nových věcí. Doufám, že se na to těšíte, ty kráso, protože je to fakt parádní. Samozřejmě, pokud se vám bude líbit, budu dejte like, když to bude 500 likeů, bude to super a jdem se do toho vrhnout. My jsme konečně tady, zase v Ironmanovi a jdem se do toho vrhnout, tady jsme to budeme teďko načítat na další kapitola, která se jmenuje Reloaded, jakože znovu nabitý, nebo něco takového, nevím, jak to přeložit do češtiny, ale máme tady teda popis této mise, že teda momentálně teda budeme zase ve Stark Mansionu, což je teda ten jeho barák, a že Pepper je momentálně v nemocnici po tom, co se jí stalo a Tony se vrací domů s nějakým boxem z těch dronů, který zautočili na ten jeho tryskáč. Takže jdeme se do toho vrhnout. Jdem teda teďko hrát za to, jo. Usually I see the danger before it hits, even from 20,000 feet. But someone got the drop on us and I wanted revenge. It was 3 a.m. when I left Pepper at the hospital. I had a plan. And I knew she wouldn't like it. I went home. And I woke up the guy who knows my old weapons better than anyone. Uh-oh, dobře, takže teda opustil teda Pepper a že vrátil se domů ve 3 hodiny ráno, nebo ve 3 hodiny ráno jí tam opustil a prej, jak přišel domů, tak teda chtěl probudit svého starého kámoše, ze kterého Pepper mít asi radost nebude. Myslím si, že to bude ten Gunsmith, jak jsme ho v té první epizodě vypnuli. Myslím si, že to bude asi on, uvidíme, schválně. Just once. Just this once. Jak jakože jenom jednou. Počkej, co mám dělat? No jo, Gunsmith. Hello, old friend. Vítej, starý kamaráde. Prostě, že chce zbudit starého kámoše, který zná Tonyho zbraně víc, než on sám. Zajímavý. Oh, to je hustý. Vypadá to tady fakt hustě, ty kráso. Okej. Okay. To teda mi doháje. A zaprvé Gunsmitha. Čus, kámo. Hey, boss. Hey. Jak má kolem sebe ten věnec, ne? Where's the party? Počkej. Party's over. The party's over. Je hustý, že jako můžeme tady dávat ty různý ty možnosti, co jako... Co chceme odpovědět, což je super. Blast from the past. It's a power core from an old drone. Jdem za ním. You recognize it? Of course I recognize it. I built it. Co to je? That's odd. There's no serial number. Nej, tam žádný sérový číslo. Where's it from? Hoping you can tell me. On to teda musí nějak zanalizovat, jo. Sir, Miss Potts has been moved to a secure location, but her... Sorry, I didn't realize we had company. Dobře. I'm more like family. Friday, this is the gunsmith. You bring me up to speed here, doll. Hey! Not a touch screen! Dobře. Show some respect. Oh no. Miss Potts. She's in hospital. And the cowards that put her there? Still at large. Help me find them. Oh, we'll find them, boss.
Ten Gunsmith si myslím, že je něco jako Jarvis. Teď mi to tak napadlo, lidi. O co, že je to něco jako Jarvis? Myslím si, že to něco bude takový, protože Jarvis taky se předtím staral o ty jeho zbraně a všechno možný. Myslím si, že to tak asi bude. No nicméně, on teda jako říkal, že jako teda, jo, postará se o to, že prostě nějak na to přijdou a předpokládám, že se mi zase bude něco načítat, jako vždycky. No konečně se to načetlo, myslel jsem si, že jako to bude trvat asi půl roku, protože fakt to bylo strašně dlouhý načítání. Nicméně slyším nějakou hudbu. Od tamtuť. Prostě jako od vás. What is that? Co se děje? A little early in the morning for power cords. Dobře, Tony se teďko probral a něco se děje. Dobrý, tady já jsem musel akorát teďko vyměnit baterku v kameře, takže můžeme se tady trošičku porozhlídnout. Vypadá to, že máme všude možně teda asi kamery, předpokládám. Co je tohleto? Nová symbioza. Dobře, nějaká knížka, dobře, to mě nezajímá. The Man in the Iron Mask. Asi nějaká knížka, nevím, dobře. O, já můžu jíst? Tak to bych neřekl, že můžu jíst. Už nechce? To je všechno, dáme si třešinku. Dobře, jdeme radši dál. Co se tady teda, ty kráso, bude teďko dít? Kdo nám tady zapnul takhle tu hudbu? By mě fakt jako zajímalo, já jsem si asi přehodil blbě tady ty návleky. Co se tady teda děje? Did Gunsmith drag this thing out of storage? Proč je tady ta zbraň? Nemůžu to otevřít. Co se děje? To bude tamhle, na 100%. Máme jít dolů. Jo, jdeme dolů, schválit, co se děje? Pozor, tamhle už máme Friday. A tady máme ty naše obleky, hej, to je hustý. Ok, jdeme tamhle. Co je Friday? Morning, Friday. Any update on our enemy's whereabouts? Afraid not. It's that hard light, sir. Our enemy cloaked your old drones in a type of energy we've not encountered before, allowing them to appear out of nowhere. Hey, boss, you're up! So's the neighborhood! Turn that down, will you? Dobrý, konečně ticho. Maybe I'll rent your suit when you have a sec. I got a surprise for you. Uh-oh. Jaký má pro mě překvápko? Passionate. I'll give him that. Já se začínám bát, jaký má pro mě překvápko, ty kráso. No, jdem se překvapit, no, jdem se na to podívat asi. You've really gone all in on the whole superhero thing, haven't you? Did you find out where those drones came from yet? So serious. And yes, I mean no. I mean, co teda, přišel jsi na to nebo ne? But I've been thinking, you've built a pretty great suit. But I think I can make it even better. Standing on the shoulders of giants, of course. Pal, I brought you back to figure you out... You brought me back because we're in a street fight. And you know I don't pull any punches. Just take a look. Dobře, takže máme se pát asi na nějaký nový upgradeíčky, předpokládám. Alright, give me the sales pitch. So, I've analyzed your armor and found places where we could make potential upgrades. Dobře. You can view and customize the equipment in each of these slots by activating their corresponding UI widget. Go ahead, boss. Select dobře. The auxiliary weapon slots. Takže si tady můžeme vždycky upravit prostě jednoduchý nějaký ty sloty, jo, že si to můžeme prostě upgradeovat. This virtual workstation is where you can choose equipment to build and integrate in your suit. You can put together all kinds of gunpowder-based goodies here, boss. Wow. Let's start with smart missiles. Lidi, čušte na to. Kolik tady máme různých věcí. Tak čeho to tam? Počkej, to musím. Let's go ahead and build these. Jak to mám teda? Jo, takhle, ty krafty to. Nice. Máme raketky. Mini raketky, lidi. O, tak to bude hodně hustý, na to se těším, ty kráso. To si určitě za chvilečku vyzkoušíme. Paráda, co teď? Asi exit, dobře. Můžeme si vyrobit ještě něco jiného. Možná dáme do ty jiný zbraně, do ruky teda. Tak zkusíme to schválně. Tak můžu vymyslet něco jiného. Ale asi ne, předpokládám, že tam budu muset dát úplně dostat to samý, takže... Máme to na obou těch, na obou rukách.
And when you're ready, I'll still have you test the smart missiles first. Because, well, that's how I designed the module. Dobře, tak si to teda půjdeme vyzkoušet. Ale ještě se kouknu třeba na nějaký jiný moduly, třeba tady na tu hlavu, jo. To mě celkem jako zajímá. Oh, my můžeme měnit, jak budeme vypadat. Ukaž to. Oh, tak ten je cool. A co kdyby si třeba dal tenhle ten? To je cool, že si takhle prostě můžete... Jo, takže kamufláž, dobře. Jasný, tyhle ty se vám podemknou po nějakým určitým jako nějakým questu, co uděláte. Hustý. Co tady ten Hornet? To vypadá, ukáž, jak to vypadá. Jo, tak to je taky cool. Tak to je hodně cool. 50 nepřátelů máme zabít pomocí toho panče, toho bouchance. Tak to je hodně dobrý, tak to bychom potom třeba mohli taky nějaký takovýhle dělat. Dobře, tak si tam dáme teda to ombre, to bych si nechal, to ombre, klasik, to se mi líbí. A co prostředek? Power core, ok. Repulzor, kapacitátor máme, my jich máme 5 ještě, tak to bychom mohli teďko upgradeovat. Tak, vycrafti, ano. To mám zač, sorry. A je to equipnutý, dobrý. Já jsem se prostě tady to bouchnul do toho, ale dobrý, aspoň, že to nemá hroty. Dobrý, to bychom měli, takže půjdeme udělat teda tamhle. Takhle a až tamhle dozadu bych chtěl teda. Tak, já si to chtěla vyzkoušet, no, tak doufám, že to budu moct vyzkoušet. Takže jdeme teda ven, abychom si to teda vyzkoušeli. Jsem to fakt zvědavý, Digras. A jestli se jako po každý misi budeme moci upgradeovat náš vlastní suit, tak to bude fakt paráda teda, abych se přiznal. Ale vypadá to, že jo, protože tam jak jsme udělali tu první misi, tak jsme tam měli nějaký ty research pointy a to byly tady tyhle ty bodíky, za který jsme to mohli právě craftit. Takže to je hustý. Aspoň, že jako si můžeme prostě vylepšovat, že jo, ten náš suit. No nicméně, my se zase něco načítá. To makes the guns with new toys to Malibu Skies, it's about to get loud. Jasně, takže my si asi půjdeme teď ty nový hračičky otestovat jakoby do vzduchu, takže na to jsem celkem zvědavej. Tak jo, jdem na to, spouštím to a uvidíme, co se bude dít. The Gunsmith AI's brand of help came with a warning label. But I was concerned about the night of, not the morning after. It felt like stumbling back into an old haunt after years away. There's no judgment, no where have you been? Just... What will you have? Dobře. Dobře. Tak to zapněte. Já si chci konečně zahrát s těma novejma hračičkama. Tady, já vím, že vy chcete taky, jako. Já už to prostě chci vidět. Já už to chci vidět, já chci vidět na sobě ten novej armor, ten novej suit chci vidět na sobě. OK, už se mi to načítá. What's on the menu today, sir? Oh. Gunsmith suggested I brush up on the fundamentals. Jak vypadáme úplně jinak, to je hustý. That's a surprise coming from him. But encouraging, I suppose. What would you like to do first? Let's start with ground pound. Oh, I love this one. Let me find a good place to test this out. Takže, dobře, máme teda momentálně tamhle a máme tady dát teda begin test. Takže si zkoušíme teda nějakou novinku. Nevím teda jakou, říkal nějak tomu ground pound, takže to si skvěle zkusíme. Jo, počkej, takže to je tady na hover. OK, určitě. Charge your fist. And... Počkej. Jo, takhle já se musím koukat a... Počkej. Oh, takže já můžu takhle jako fláknout na zem. Takže předpokládám, že asi potom budeme mít nějaký nepřátelé, který budou na zemi, že budeme muset dělat takovýhle útoky, jo. A boom! Nice. Docela hustý, jo, takovýhle útoky, ty krása, to se mi líbí. OK. Takže máme teda trefit všech 9 targetů najednou. No to bude sranda. A bum! Dal jsem všechny ty kráso. Nice. Smart missiles. Oh. Tak jdeme teda vyzkoušet teďko teda ty smart missiles. He's a skilled multitasker. Ukažte mi to, jak se to dělá. Indeed, sir. It's just, well, I thought we were brushing up on the fundamentals. That's right, Friday.
And these wrist-mounted beauties put the fun in fundamental. So give me a new target. No, please. Nový target, ukáž. Certainly, sir. Move to position. Mám se někam... Ok, až tamhle máme letět, dobře. Tamhle start mission missile test. Ok, jsme tady. Ok, these are auxiliary weapons, so hands up, palms down. Got it. Počkej, takže... aiming with your left gauntlet. Takže takhle. Keep the target and fire. Takže když budu střílet takhle něco, tak střílím něco. Ale když to potom hodím takhle, tak můžu střílet něco jiného. Oh, tak to je hustý. Wow. Try aiming with your right gauntlet, sir. I s touhletou. Hej, tak to je mega hustý, jak to takhle funguje, ty kráso. A vy si můžete zvolit takhle tři a najednou všechny tři zvolit a dostat je. Wow. Instead, tak to je mega hustý. Sure. Tohle se mi fakt líbí. Hands up, palms forward. Jasně, počkej, takhle. Takže můžeme prostě klasicky jako střílet, klasika, že jo? A nebo prostě instantně jako ty raketky. Wow. Jasně, takže už máme střelit takhle. A raketky takhle. Easy. To je fakt top, to se mi hodně líbí tohleto. Tak, jdeme teda ničit nějaký targety, tamhle jsou nějaký a tady jsou nějaký. Takže teďko tam teda nějak popojedem. A jeden. Reloaduje se to, sakra. Já nejsem v hover modu, do hajzlu. Onem hover mod, tak. Jeden, druhej. A to stačí, OK. Koho máme tady? Tady máme další raketky. Co si to ještě reloaduje, tak to vezmeme tady takhle. Nice. A tam máme nějaký další tři targety, takže to taky ještě uděláme. Takže šup, doleť tam. Dej si hover mod, tečko. Můžeme se otočit, tak a zvol si všechny ty targety a tref to. Paráda. Easy. Well, we've got a lot of fine ingredients. Let's throw them in the pot together. A cooking class, sir. Excellent idea. Cooking class. Počkej, co tam má? Start flight test? Ježiš, jaký zase test si mám dávat? Jdeme teda letět dolů a... uděláme nějaký teda ten testíček, no. Zase budeme tady asi lítat, no už to ta, úplně to tady nevidím. Alright, time to rock and roll. Tak jo, boost. 3, 2, 1... A jdem na to, pojď. Takže zase si dáváme takový menší jakože testík v tom lítání, jako jsme měli předtím. Hned na začátku, že jo? OK, počkej. Kam letíš, do ajzlu? Bože, počkej. Ježišmarja, počkej. Vrať se. Tohle je pěkně na prtera ovládaný občas, ty kráso, ale... On si chtěl dát kombíčko a ty jsi to nedal, no tak nevadí, no. Ach, bože. No, občas to ovládání fakt jako je tady docela... Dobrý, no. Krásně jsem to minul. Vůbec... nevadí, boha, minul zase další. OK, dobře. Ono je to fakt jako dost občas náročný, jako to ukočírovat, teda bych se přiznal, ale tak prostě jen dostáváme nějaký sekundy navíc. Tady bouchni dolů a... A po... Zapomeň. Počkej, ukočíruj to. Tak, hezky, takhle si to naber a... Ještě pojď! No tak aspoň něco. Ani to kombíčko jsem si předtím nedal, ani teď jsem si ho nedal, a tak nevadí. OK, tamhle bude zase další kombo, jo, hele. OK. Já trošičku nevím, jak to kombíčko mám dělat, ale nevadí. On mi to kombíčko tam furt dávají, jako, oni tam furt pleskají, protože vidí, že mi to nejde. Teď jsem to minul zase. No, nevadí. Počkej. Kurňa, raketu jsem nechtěl.
boha. Excellent shot. Bude to bývat, bude teda... bonus to your performance. Lidi, docela jako těžký teďko, abych se přiznal teďko na to ovládání, teďko tadyhle ten flight test. Dobrý. Kurňa, otáčení. Dobrý, a letíme dál. Nebude už v finále, boha? Docela bych to bral, aby bylo v finále. Ale no tak. Zase jsem to minul. Zase jsem to minul. Ej, kráso, začíná to být docela dost těžký, hočkej, a... Dobrý, trefil jsem se. A... Fuck, máme to. Paráda. No, 3 minuty, no, ježišmarja. Ne, ne, díky. Nechci. Dobrý, máme to. Získali jsme nějaký 2 zase odměny a... Good. Jako, šlo by to udělat líp, ale tady to se dá dělat, jako to bylo docela dost těžký, abych se přiznal teda jako. Jsem to zvědavý teda potom, jako, až tohle ty zbraně budeme moci využívat prostě v reálním nějakým souboji a nejenom v tomhle tom testu. O, pozor, už tady máme teda kapitolu 3, takže to je vlastně všechno pro toto videjko. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo lidi hoďte like a jako vždycky uvidíme se tady někdy příště. Tak zatím, čus.